Dneska máme IK9, informační vítr, tornádo a zrod nových informací. Dneska jsem se dozvěděla další věci o britské mutaci viru a o tom, že na Marsu přistál už třetí robot. Takže se podívejte, co se děje. Dokud budeme čekat, že zdravotnictví vyřeší tuhle situaci, asi se nedočkáme a budeme odkládat. Viry tu byly, jsou a budou. Jsou to kousky genetické informace. A my máme mnoho genetické informace a vůbec nevíme, jak tohle všechno funguje. Část populace má strach a živí stále virus, zdravotnictví a finanční přesuny, které se právě teď dějí. Potřebujeme odvahu, potřebujeme víru, potřebujeme žít teď a tady s tím, co máme. A znovu se dát do pohybu, zase si hrát a dělat věci, které nás baví. Ale jiné věci, protože nemáme možnosti chodit do wellness, cestovat k moři, stýkat se v hospodě, na smažáku, takže musíme na to jít jinak. Část populace by měla opravdu najít v sobě tu radost, odvahu a víru a začít žít teď a tady s tím, co máme v rukách. Protože dokud budeme krmit zdravotnictví a strach, bude mít virus a celá politika a farmacie, která je na to napojená, spoustu síly nás ovládat. Ovládat nás strachem, tak jako je to v pohádkách. S princem, s rytířem, nebo v zelené lucerně, nebo jak se to jmenuje. Prostě potřebujeme víru.